Dnešním hostem podcastu u kulatého stolu je Karolina Four, inženýrka potravin a výživy, která vyvrací myty a předkládá fakta o jídle a o tom, jak se no, stravujeme. Díky za pozvání. Ahoj. Ahoj, ahoj. ahoj. Jaký nejčastější chyby dělají lidi, když se snaží upravit nějak svůj jídelníček? No, přijde mi, že jdou hodně do extrému že si nevemou ten svůj stávající jídelníček, na kterým by udělali pár změn a podívali se, co tam dělají špatně, ale vlastně to chtějí úplně celý překopat o 360 stupňů a začnou potom vymýšlet nesmysly, začnou držet nesmyslné diety, zkracovat si ten energetický příjem úplně, co to jde a přitom by stačilo udělat pár změn v tom stávajícím jídelníčku a ono by to taky fungovalo. Znamená to teda, že jako tyhle ty radikální diety, které vidíme dnes a denně na internetu, v reklamách, takže nejsou tou správnou cestou? Z dlouhodobého hlediska určitě ne. Ono vlastně člověk zhubne, protože většinou jsou založeny na tom, že tam je ten energetický příjem uh, hodně nízko, někdy i pod hodnotou bazálního metabolismu, což je hodnota uh, energie, kterou člověk potřebuje k tomu, aby vůbec ráno otevřel oči, vstal z postele a dýchal a obnovovaly setkání a podobně. A vlastně pokud tomu tělu dáváme takhle málo energie, tak je jasný, že, že bude hubnout, ale z dlouhodobého hlediska to nemá smysl, protože ten člověk se ani nenaučí správně jíst. Takže on možná zhubne na nějakou požadovanou hmotnost, cítí se fajn, ale neví, jak má pokračovat. Do nekonečna se nedá. A potom, um, když pokud se vrátí k tomu, jak jedl předtím, tak to bohužel zase dopadne tak, jak nechtěl. Takže logicky jako nelze to udržet na té dietě, že by ten člověk zhubne jednorázově, ale nemůže tuhle tu dietu mít pořád, prostě, protože by to bylo nějak jako i pak zdravotně. Z Zdravost... dlouhodobého hlediska to je i zdravotně hmm. špatně. Samozřejmě mladý člověk a člověk, který je zdravý, tak uh, si může dovolit ty, tyhle ty extrémy. Když je člověku 25, a 20, ale potom už z dlouhodobého hlediska to není dobře, no, protože přece hmm. jenom tam uh, hrozí riziko, ať už nevím, uh, z toho nedostatku energie, tam i špatně se člověku spí. Pokud nebudete uh, dostatečně jíst, tak se vám bude špatně spát, nebudete si pamatovat, budete nesoustředěný a potom jsou uh, různé um, problémy třeba trávicího charakteru a tak. Takže. Je tam spoustu faktorů, třeba nedostatek vlákniny, nedostatek některých vitaminů, nedostatek některých minerálů. Můžeš zmínit třeba nějakou extrémní dietu, na kterou si narazila? No v dnešní době tak nejčastěji zmiňu keto diety, protože je to obrovský marketing, točí se v tom strašně velký peníze, hmm. ale keto dieta tak ta komerční, nebo ta, kterou dneska všichni lidi drží, což znamená, že budou jíst hlavně bílkoviny a tuky, tak s keto dietou jako takovou nemá nic společného. To je dieta, která se používá na lečbu dětské epilepsie. A vlastně to je dieta, která je založena na 90% příjmu tuku. Takže je to jako extrémní dieta, na kterou musí opravdu dohlížet lékař a nesmí se držet dlouhodobě. A na tu epilepsii nebo na ty projevy epilepsie by mohla fungovat. Ne každý dítě ji může držet s tou epilepsí, ne každý dítě by zvládne držet celý ty dva roky třeba tu dietu. Ale e, ta možnost tam je, samozřejmě pod tím lékařským dohledem, ale to nemá nic společného s dietou, kterou si dneska najde paní nějaká na internetu a začne ji držet, aby zhubla do plavek. Takže tam ty bílkoviny se v podstatě jakoby nevyskytují. Co třeba Carnivore dieta, tu pokud se nepletu drží Petr Mára, co si myslíš o ní? Já jsem slyšela od Lukáše Hejlíka, že ji někdo drží, on se mě na to hmm. taky ptal. A já si myslím, že z dlouhodobého hlediska to určitě není v pořádku. Pokud je člověk mladý, tak samozřejmě může mít pocit, že mu to vyhovuje, že má dostatek energie, a že to je fajn. I nevidím důvody, proč to někdo drží. Bohužel ne ne nehledala jsem si důvody, proč by to někdo se takhle chtěl stravovat. Hmm. Takže... Možná ještě řekneme divákům, co to přesně je, karnivor, dieta, jestli to můžeš... Ty asi to popíšeš lépe než já. No, já se přiznám, že, si, že jsem si k tomu úplně nic nehledala, ale myslím hmm. si, že to je dieta, která je založená hlavně na příjmu masa a Snad Dokonce. Uh, nevím, jestli syrovýho, ale má to být přesně no, založený na tom, na, mě. Na tom ma mase. Přesně tak. Že ne. já nevím přesný, uh, nebo nevím přesně, co, jestli to obsahuje zelen, jestli ty lidi jí zeleninu, nebo jestli jenom maso, co všechno smí nebo nesmí. Protože přece jenom těch diet, kdy, kde se vyřazují některé potraviny, některé se smí, některé jsou povolené, což jsou různý že jo, i paleo diety a podobně tak těch je spoustu a těch odvětví a jednotlivých nuancí, které ty diety mají, je spoustu. Nicméně jíst jenom maso, tak uh, určitě není dobře, protože přece jenom přece tam je nadbytek uh, živočišního tuku, nadbytek, uh, nadbytek masa, maso by se taky nemělo jíst úplně po pořád, nedostatek vlákniny, protože v mase ta vláknina není. A zase uh, myslím si, že ta dieta může být i chudá na některé uh, minerály a vitamíny, které se třeba nemusí vyskytovat těch živočišných produktech. Ty jsi zmínila u té ketodiety, že to může někomu pomoct, nebo přesně to je mm -hmm. jako pro, pro, ty děti. Může i ta karnivor dieta někomu pomoct třeba se zdravotními problémy? Já si myslím, že úplně ne, protože spoustu naopak jako zdravotních problémů, který dnešní společnost má, tak vyplývají z nadbytku konzumace masa, masných výrobků, z nadbytku živočišního tuku a z nedostatku vlákniny, který, což je jedna jako jakoby věc, kterou opravdu uh, by jsme měli řešit i třeba u nás v Čechách. Zrovna ten zmiňovaný Petr Mára, který nám tady o tom vyprávěl, tak on říkal, že měl právě vždycky zdravotní problémy a že se ho tak jako přehazovali právě nutriční specialisté různě, že nikdo jako nevěděl, jak mu nějak moc pomoct a pak jednou se dostal právě k týdětý myšlence toho a to jediné, že mu pomohlo, že ty zdravotní problémy v tu chvíli přestaly. Tak je to asi hodně individuální a nelze to jako nějak zobecnit. Že? Já vzhledem k tomu, že neznám tu kazuistiku a neznám hmm. ten případ a ne, neznám jakoby zdravotní stav toho jedince, tak nemůžu říct. Ale problém je i v tom, že třeba lidi hledají pomoc u, říkají tomu, nutriční terapeut, ale třeba to jsou jenom výživový poradci, který mají kurz, nemají vystudovanou výživu a v podstatě potom tam taky jako není dobrý si chodit pro radu. Takže nevím, jestli. Ten dotyčný člověk byl hmm. opravdu u nutričního terapeuta nebo výživového poradce. A tím, že neznám jeho jídelníček a tu kazuistiku, tak nemůžu říct. Ale já si myslím, že to jako není úplně řešení zdravotních hmm. problémů, ale to je jenom to je můj názor. Hmm. Já sledu vlastně jednoho mého známého, který teď je v rámci toho, protože měl silnou nadváhu, je teď v rámci keto diety na dietě a ukazuje tam ty své výsledky, jak jako krásně zhubnul 20 kilo a teď nevím za jakou dobu. Takže je to prostě z tvého pohledu jenom chvilková záležitost, že on dokáže teď zhubnout, protože prostě má nízkou, nízkou nízký příjem energie, energetický příjem, ale zároveň to říkáš teda, že to není z dlouhodobého hlediska udržitelný. Co bys takovému člověku poradila, když vlastně vidíš, jako že tohle to teď prezentuje, jak by měl ten jídelníček pak z dlouhodobého hlediska upravit? No, mně to přijde zbytečný držet je to dietu, abych zhubnul, nebo aby někdo zhubnul, protože ono člověk zhubne i tím, když bude jíst sacharidy, se taky dají jíst a dá se při ní hubnout a jsou důležitý. Člověk je potřebuje a myslím si, že by bylo vhodné kontaktovat nějakého nutričního terapeuta, který opravdu tu výživu vystudoval poradit se s ním o jídelníčku, protože samozřejmě, že při té keto dietě člověk zhubne, zhubne rychle, ale podle mě se takhle jako nedá stravovat dlouhodobě, protože přece jenom člověku, já to říkám pořád, ale ta vláknina opravdu je problém a v tom jídelníčku je důležité, a stejně jako jsou důležitý komplexní sacharidy, což jsou... Sacharidy, který organismus dlouho tráví, přílohy jsou důležitý, a stejně tak i jednoduchý cukry, například v ovoci, který se v rámci keto diety taky často vynechává nebo se snižuje na minimum a vybírají se třeba jenom některé druhy ovoce, ale i to ovoce je důležitý a cukry jsou důležitý. A ono jako dát si občas po obědě zákusek, je taky úplně v pohodě a do normálního jídelníčku to patří. Mm -hmm. Když jsem ti představoval, tak jsem zmínil to, že vyvracíš a, a naopak přinášíš a předkládáš fakta. Tak mě vyvracíš mýty a předkládáš fakta takhle. Tak když jsem poslouchal i ty předchozí rozhovory, které jsi kdy dělala, tak mě zaujalo jako několik věcí, což jsem já nepovažoval za mýty. Bral jsem to tak, že jsou to jako dané věci. Třeba jako to, že. Med na slazení je mnohem zdravější, než že si tam člověk dá klasický bílý cukr. A co jsem tak jako pochopil, tak spoustu těch, těch věcí, které já jsem považoval za jasně dané věci, vlastně za fakta, takže naopak jsou to mýty. Tak jak to zrovna s tím cukrem, a který ještě taky další mýty a fakta vlastně bychom mohli tak jako nastolit a bavit se o nich? Mm -hmm. No, uh, s tím cukrem, tak tam já vycházím z toho, jakou cukr a ostatní přírodní sladidla v uvozovkách, protože cukr. Je taky přírodní sladidlo, je z řepy, řepný cukr, a nebo z třtiny, třtinový cukr, tak jakou mají, jaký mají chemický složení. A oni mají vlastně velice podobný, protože cukr se skládá z glukózy a fruktózy a z nich tvořená je sacharóza. No a vlastně ta sacharóza tak se vyskytuje a, nebo a glukóza se vyskytuje i v dalších sladidlech. Takže datlový syrup je téměř 100% glukóza s nějakýma příměsma. Agáve je zase 80% fruktózy a nějaký příměsy. A to, že tam třeba v tom cukru je nějaká příměs nějakého vitamínu nebo minerálu, tak to je vlastně celkem jedno, že jo? protože v toho cukru stejně by člověk neměl sníst velké množství. Takže když jako na vitamíny bych měla chodit hlavně za zeleninou a za ovocem a ne si dávat cukr, protože v něm je vitamin E třeba mm -hmm. a tak. Takže... Ty sladidla by se mělo k ním přistupovat stejně jako k normálnímu cukru. Med má v podstatě téměř stejný složení jako cukr, je tam o něco víc fruktózy, ale má zase jedinečné chuťový vlastnosti, tomu nelze upřít a třeba naopak působí léčivě povrchově. Takže když člověk má kašel a udělá si čaj s medem, tak on opravdu dokáže sklidnit ten krk a vlastně trošku to. Jakoby povlečet tím ochranným filmem, a člověk opravdu může třeba mít pocit po tom, že jakoby třeba kašle, může mít méně podrážděný ten krk. Ale s toho, že bych si jakoby dávala med a vevnitř v těle by mi to zásobovalo vitaminama, tak takhle to nefunguje. Takže de facto vyjde na stejno bílej cukr. No, jestli cukr, upeču bábovku z bílého nebo tmavého cukru, med. nebo tam dám med, tak je to jedno. Hmm. Vždycky by se spíš měl člověk snažit snižovat to množství sladidla, který používá, než ho nahrazovat nějakým jiným kterým, který, by si nasypal do jídla ve stejném množství. Mm -hmm. Já jsem dokonce viděl vlastně, že přítelkyně svým tátovi dělala, když už uh, byl diabetik, tak mu dělala vlastně jako třeba pečivo, nebo pečivo, nějaký sladký pečivo, uh, z takového jako speciálního cukru, který byl pro diabetiky, který jako nebyl právě tak hroznej, hroznej v fulzovkách. Případně se používá třeba i stévě, že jo, a takhle mm -hmm. jako přírodní sladidlo, o kterém se tak jako říká. Takže to je taky jako na stejné úrovni, nebo můžeme tyhle ty považovat za něco trošku jiného? Jsou potom ještě uh, polioly, což jsou mm. jako alkoholový cukry. Tam patří třeba xylitol, erytritol a podobně. Ty se hodně mm. používají. A dneska to bude, vás, ja. to bude asi ono. Ty březový cukry a tak. A oni vlastně uh, můžou je i diabetici, můžou je normální lidi to je jasný, ale energeticky nejsou na nule, takže v podstatě jsou lepší než normální cukr, nerozhoupou tolik hladinu glykemie, takže není potřeba inzulínu tolik na to, na to zpracování, navíc nepůsobí zubní kas a ve střevě působí jako prebiotikum, takže bakterie střevní, který chcem, ty ty, ty dobrý tak ty vlastně se tím cukrem jakoby přiživují nebo tím hmm. alkoholovým cukrem a je to jako pro ně potrava, takže oni se nám tam jako hezky množí v těch střevech a pomáhají nám, abychom dobře trávili, což je fajn, což je třeba i čekankový syrup, ten teď je hodně moderní, tak ten funguje na stejném principu, ale není to nízkoenergetické sladidlo, který má nula kalorií. Takže člověk by měl počítat s tím, že pořád to tu energii má a že to není jako dietní pečení. Je to hmm. lepší pečení třeba právě pro zuby a tak, ale zase je to extrémně drahý oproti normálnímu cukru. Další dieta, co je hodně populární, tak je cukrfree dieta. A je opravdu ten cukr tak špatný, jak nám tady všichni předkládají, nebo když si to dáme v množství, tak se nic neděje? Jak jsem říkala, tak cukr tělo potřebuje, protože vlastně člověk, když třeba, nevím, je to hodně zná, když se člověk učí na zkoušky, nebo když má nějaký projekt v práci, pracuje a přemýšlí u toho, tak to ten mozek cukr potřebuje. A, a... a vodu potřebuje taky. Vodu taky. <laughs> já nejsem zvyklá už takhle dlouho mluvit v kuse. To se kpí, jak Pardon. Nevmluví. No a uh, je, jak potřebujeme cukr, jak z ovoce, tak uh, si můži, jako já si myslím, že zdravý přístup k jídlu znamená, že vím, že některé věci můžu jíst ve větší množství, nebo by měly být v tom zastoupený ve větším množství, a to jsou komplexní sacharidy, bílkoviny, mléční výrobky, zelenina, ovoce. A potom jsou třeba právě ty dezerty, které by v jídelníčku měly být v menším množství a jednoduchý cukr, ale patří tam. A myslím, že zdravý přístup k jídlu a zdravý vztah k jídlu je založený na tom, že se nebudu bát dát si sušenku nebo dát si zmrzlinu nebo si dát dort po obědě, ale budu vědět, že si toho dortu prostě nesmím dát cel, celý kolo ale jeden kousek. Takže ten jídelníček by měl být vyvážený. A není žádná studie, která by uh, prokázala, že cukr je návykový a že působí jako, jako droga. A jak ty se stavíš teda takhle na různý blogerky nebo influencery, <laughs> který propagují tyhle ty diety, ať už je to cukr free nebo to karnivor a tak dále? Uh, dvěma způsoby. Z toho odborného mě to vždycky hrozně jako rozčiluje. To je, to je, já si vždycky říkám, že to jako není ani možný, když to vidím a že potom ty lidi se tím řídí a pak vycházejí články o tom v časopisech a mě to hrozně štve. Z druhé strany, z toho uh, hlediska, že tomu ty lidi Vlastně tolik jako nerozumí, protože prostě si to třeba o tom něco přečetli nebo a myslí to dobře, protože sami se tak stravují, mají s tím dobrou zkušenost, jsou s tím spokojení a mají pocit, že jim to buď vyřešilo zdravotní potíže, nebo že jim to vyřešilo třeba i nějaký jako stravovací nebo jak potíže, nebo jejich vztah k jídlu. Tak to chápou, že chtějí tu svoji zkušenost předat dál. Blbý je, že ta zkušenost se týká věci, která může z dlouhodobého hlediska ovlivnit zdravotní stav protože jídlo je sice jako věc, kterou děláme úplně všichni a je to něco, co všichni mají pocit, že umí. A že když tam jako budu tadyhle, nebudu jíst tohle, nebudu jíst tohle, že to vliv nemá, ale má z dlouhodobého hlediska špatný stravování, může mít vliv na to, jak budeme ve stáří, jak budeme mít pevné kosti, jak budeme jaký zdravotní stav, budeme mít ve stáří, tak to ovlivňuje naší jídelníček. Takže si myslím, že by člověk měl být opatrný na, to, co jí a co ne. Je taky rozdíl v tom, kdy se bavíme pořád ještě o tom cukru, jestli člověk čerpá vlastně z potravin ty komplexní sacharidy a ty klasické monosacharidy? Protože tak zase, jako když já jsem třeba chodil cvičit, tak mi vždycky všichni říkali, prostě, no, já nevím, lepší jsou batáty, protože jsou tam ty jako komplexní ty polysacharydy, než třeba klasický brambory, kdy máš jenom jako škrob a takhle, nebo je rozdíl mezi, když si dáš koskový cukr obyčejný, což je jako ten monosacharid, než, než, když si dáš jako sacharidový nápoj, který vlastně má v sobě ty komplexnější sacharydy. Tak je to, je to tohle jako pravda, nebo to je taky? No, určitě, člověk by hmm. o tom měl přemýšlet takhle, aby vlastně ty komplexní sacharidy výdelníčku převažovaly. Těch by mělo být 55 až 60 celkové energie, což je docela dost. A ty najdeme v jakých potravinách? Rýže, brambory, celozrnné výrobky, pečivo, těstoviny, batáty taky. Hmm. A vlastně každý jídlo by mělo obsahovat komplexní sacharidy, obiloviny, ovesné vločky, snídaňové cereály, ale tam člověk by měl být trochu opatrný, protože spousta snídaňových cereálí, tak ty jsou jako většinou dobrý, ale kolem těch komplexních sacharidů spíš tak jako proletěly. A ty jednoduché cukry, tak by měly se vyskytovat v taky, ale v menším množství to je jasný, protože tělo s nima pracuje jinak. Znamená to, že vlastně ty komplexní sacharidy jsou tvořeny dlouhými řetězcema uh, těch uh, jednoduchých sacharidů mm -hmm. A tělu vlastně díl trvá, než je roštípe A než si z nich tu energii vezme. Protože ono musí štípat prostě dlouhý uh, i několika tisíco, tisícový řetězce. A ty jednoduché sacharidy ty mají třeba dvě jednotky. Někdy pět jednotek. A to je uh, vlastně docela málo, takže tělo to zpracuje hned. A tím pádem... Uh, se ten cukr rychle vstřebá, ale zároveň potom zase ta likem je třeba rychle vystoupá a rychle klesne. Mm -hmm. Když se dostaneme teda ještě k většímu extrému, neže lidi jedí třeba jenom jednu potravinu, ale to, že nejedí vůbec. Půsty. Co si myslíš o tom? Já chápu k půsty z náboženského hlediska, protože to, je, to má nějakou tradici. E, naprosto to chápu a rozumím tomu. A myslím si, že zdravému člověku půst asi nějak neublíží, ale z druhé strany nemyslím si, že to je nějaká nutnost, kterou bychom potřebovali. Hmm, myslím si, že vyvážený jídelníček po celý rok, na který budeme myslet a budeme prostě jíst dobře a budeme myslet na to, co jíme, tak nenahradí jeden den, kdy nebudu jíst při úplníku. Což je, vlastně že, jako přijde mi, že to nedává smysl, když budu celý měsíc jíst špatně pak si jeden den dám půst, tak to nedává to smysl. Hlavně většinou to lidi říkají tak, že se jako očistí, ale ono, organismus se čistí sám. K tomu čištění, jak té detoxikaci, vlastně, tak máme játra, ledviny, plíce, kůži. A ty, ty orgány nečekají na to, až budeme držet půst, nebo až si dáme zelený ječmen, nebo něco, co nás očistí. Oni vlastně se čistí pořád. A my o tom ani nevíme. Takže z mýho pohledu, pokud to někomu vyhovuje, tak je to v pohodě. Myslím si, že to metabolismus ani nenastartuje a jednou za měsíc jeden den půstu ho ani nespomalí, ale je to zbytečný. Takže stejný nesmysl jsou taky ty šťávy detoxikační a tyhle ty věci, prostě není to potřeba, naše tělo to zvládne. No, samo. ty naopak tělo docela ubližují, protože hmm. oni jsou plný cukru, který se v té šťávě, která je. Mm, jakoby Většinou je to rozmixovaný nějaký ovoce ze zeleninou. Mm, smutý, tak asi. on se i rychle vstřebá do organismu. Není tam žádná vláknina, ta je vlastně rozsekaná tím mixérem, že jo? takže uh, nebo odšťavená, takže tam není vůbec nic. A takže tomu tělu to vlastně nic nedá. Jakoby dá mu to jenom cukr, který se vstřebá rychle, a vláknina tam není žádná. Do toho pořád tekutá strava, tak to taky trávicímu traktu příliš uh, nepomůže protože trávicí trakt potřebuje ke své funkci bílkoviny, které tam nejsou že jo, v těch smutíčkách, vitamíny v nich, potom, co je to očťavený, taky rychle to ztrácí, takže jako to nemá úplně smysl pít kvůli vitamínům, pokud si člověk koupí nějakou takovou tu očistu, kterou mu přivezou třeba domů. Teď on to popíjí celý ten den, tak nebo já nevím, jak často to zaváží, nebo jak, čas, jak to. Tak já si myslím, že tam tolik těch vitamínů třeba už potom taky není, jako když si člověk schroustá jabko. A hlavně toho Šťávy, tak tam toho ovoce je strašně moc. Jste toho schopný vypít v obrovské množství a kdybyste to ovoce kousali v celku, tak to v životě prostě jako nesníte. Já jsem koukala, naši teďko doma odšťavňovali pomeranče. To to bylo jako na jednu sklenici čtyři pomeranče snad. A to vlastně člověk jako jen tak si nesedne a nesní čtyři pomeranče. No. Takže jako myslím si, že to tomu organismus moc neprospívá, spíš, mu to, spíš ho to zatěžuje. Protože vlastně i ta fruktoza z toho ovoce, která se zpracovává v játrech, tak vlastně ty játra zatěžuje. Takže není dobrý popíjet dlouhodobě obrovské množství ovocných šťáv. Myslím, že organismus by moc nepoděkoval, kdyby mohl mluvit. Je pravda, že zrovna třeba mě ve škole ty kantoři říkali před nějakých jako přednáškách, že ten zdravý půst právě, to když to není spojený s tím, že nemám vidinu toho, že nebudu moc sehnat jídlo za další týden, ale že se sám dobrovolně rozhodnu, takže je zdravý právě a že to pomáhá jako k detoxikaci těla, takže to je taky blbost. No, je to blbost. Jakoby nech... Bohužel, bohužel jo, no, já samozřejmě jako chápu, že ta střídmost je fajn v ale pocancať, pocancať. Další uh ingredience, kterou často můžeme vidět v potravinách, že je obsažena, případně se o ní často diskutuje, je palmový olej. Často se o ní diskutuje v rámci ekologie, to, že se jako vlastně kvůli té olejné palmě, která se vysazuje, se odlesňuje a ničí se pralesy a a, tr, a, tr. a vlastně i zvířata nemají kde pak jako bydlet. Je to tak, že i má nějaký negativní vliv na člověka na lidský tělo je to zdraví školivá látka. Ten palmový olej z hlediska ekologie chápu, to samozřejmě je problém, ale to už je problém i co jsem koukala avokádo a všechny jako hmm. další prostě plodiny, které jsme se naučili jíst ve velkém množství nebo je používat ve velkém množství. Palmový olej se na potraviny ale využívá asi zhruba 25 z toho, co se vypěstuje, ten zbytek jde na biopaliva. Takže ono v těch potravinách to není ne, vlastně všechno toto to, ta ekologická katastrofa nejde jenom do potravin. V těch potravinách tak on vlastně nahradil částečně stužený tuky, které měly stejnou vlastnost to, že vlastně v ústech třeba tály, ale v zapakování teploty byly tuhý a udržovaly třeba různé krémy v sušenkách a podobně nebo v polevách. A ty byly extrémně nezdraví, dneska už se stahují z trhu, téměř se nesmí používat, protože jsou zdrojem silně aterogenních transmastných kyselin, takže vlastně působí uh, aterogenně, to znamená, že přispívají kardiovaskulárním onemocněním. A ty výdolníčku prostě nechceme mít. Mm -hmm. A ty už se dneska téměř vlastně nevyskytují. Takže místo nich se používá palmový olej a nutričně je na tom tak stejně jako máslo. Takže vlastně i když je rostlinný tuk, i když to je rostlinný tuk, tak obsahuje nasycený mastní kyseliny v přibližně stejné množství jako máslo. Takže bychom ho měli jíst s rozumem. Neměli bychom samozřejmě jíst všechno, co obsahuje palmový tuk i z toho nutričního hlediska. Ale co jsem koukala, v čem je palmový tuk obsažený, tak jak říkám, jsou to hlavně polevy, sušenky, různé jako oplatky a pochutiny a nebo třeba instantní pokrmy některý, který, kam se přidává. Takže vlastně jako u zdravího jídelníčku ten palmový tuk uh, se nevyskytuje v takové množství. Jo, většinou to, protože to on je v potravinách, který normálně člověk jako tolik nejí. Takže pokud člověk jí zdravě, tak nemusí číst každý obal kvůli palmovýmu tuku, protože v těch základních potravinách nebo v těch základních surovinách, které si domů kupujeme, tak jako není. Spíše v těchto těch, z těch uh, co se vyrábí, Jakoby hodně průmyslově zpracovaný, i když já nemám moc ráda tenhle ten výraz, ale prostě přesně tyhle ty Tatránky mm. a podobně. No. Co třeba olivový olej? To mi přijde, že všichni ho berou jako ten nejzdravější a pak už s ním smažejí, dělají cokoliv a nepoužijou třeba taky ten klasický řepkový. Jak, jak je to teda popravdě? Mělo by se s ním dělat všechno, nebo je to nějak rozdělený? Palmový olej je super, protože obsahuje... Olivový olej. Uh, teda... <laughs> olivový olej je super, děkuji ale nemělo by se na něm smažit, no, obsahuje vitamin E, obsahuje, uh, jakoby má dob, dobrý profil masných kyselin, těch nenasycených, ale nemělo by se na něm smažit, protože se přepaluje zhruba při 180 stupních, pokud si dobře vzpomínám teďko z hlavy, takže na rychlý restování, jo, za studena super, ale na smažení to úplně není. A ono si to člověk i zjistí, když se snaží, když si rozpálí ten olivový olej na pánovi a chce na to třeba hodit steak nebo maso nebo já nevím, něco, tak on začne za chvíli kouřit, když prostě člověk není moc rychlý. A to už se začínají vytvářet ty škodlivé látky a tam už bychom na, to, ten, na to, to jídlo dávat neměli. Takže na smažení je nejlepší i z toho nutričního hlediska řepkový olej, i když má bohužel v Čechách dost pošramocený jméno tak z toho nutričního hlediska je super. Má, vlastně přepaluje se až při 230 stupních, což už je docela dost. A má dobrý profil omega-3 a omega-6 mastných kyselin, což jsou esenciální mastní kyseliny, tuky, kterými my potřebujeme, tělo si je neumí samo vyrobit, ale my ty omega-3 moc nepřijímáme nebo nepřijímáme v takovém množství, protože u nás se nejtolik ryb. A oni jsou obsažený v rybách a v některých olejích. Ale třeba u nás, když se hodně smažilo na slunečnicovém oleji, který je tolik neobsahuje, tak vlastně mám z, toho, tohohle z toho pohledu my máme obrovský nadbytek omega-6 masných kyselin a nedostatek omega-3. Mělo by to být v rovnováze. Takže se vlastně, pokud se snažíme tenhle, tyhle ty dvě, dva druhy omega mastných kyselin vyrovnat, tak bychom měli myslet i na to použití toho správného tuku. Takže ano, jako slunečnicový olej je taky fajn, taky se dá na něm uh, připravovat tepelně potrava nebo jako jídlo, ale ten řepkový je v tomhle z tom ohledu něco lepší. Když to budeme brát obecně potraviny, tak já přijdu do obchodu a na spoustě z nich vidím nápis bio. Znamená to vůbec něco, nebo si to každý výrobce na to může plácnout, jak chce a reálně mě jako zákazníkovi to nic neřekne? Bio jsou na to legislativní podmínky. Ty biovýrobky musí splňovat vyhlášku o ekologickém zemědělství, takže tam, ať už se jedná o rostliny, to taky tam, nevím, jsou tam podmínky na použití pesticidů u živočišných produktů zase to, jak to zvíře, jestli má welfare, což je taková pohoda zvířat, že vlastně těm zvířatům se jako přistupuje tak, aby byly v pohodě, aby se jim hezky žilo, aby dostávali ekologický a uh, krmení, aby jakoby um, třeba ne, pokud jsou ty zvířata nemocný a dostanou antibiotika, tak vlastně je tam mnohem delší ochrana lhůta, než třeba jejich mlíko přijde na trh, než u toho neekologického zemědělství. A je tam spoustu uh, jednotlivých faktorů, který ten výrobce nebo ten farmář musí dodržet. Ale potom jsou třeba výrobky farmářský který se dneska používají, to se, to se dneska taky labeluje tím úplně všechno. Hmm. A to vlastně žádnou legislativní, to tam žádný podklad není. Takže vlastně já, člověk neví, co to má obsahovat. A dneska si člověk může dát farmářský na cokoliv, pokud to bylo vyrobené v České republice třeba. Jo, takže tam bych byla opatrná. Bio, ano, to určitě vypovídá o tom výrobku něco, ale to farmářský úplně ne. A zase, Uh, spoustu lidí si myslí, že bio znamená, že to je dietní. Jakože vlastně si kupujou biosýry a bio tohle a bio tamto a bio šunku a bio salámy. A mají pocit, že to je to jako, že když jí to bio, tak proč pořád tloustnou? Ale ono vlastně i ten biosýr obsahuje tuk a i člověk musí koukat na tu nutriční stránku. Toto bio je vlastně o té kvalitě a ne úplně o tom, jaký to má složení, co se týká tuku, bílkovin a sacharidů třeba. Ale je pravda, že biomlíko, tím, že krávy z biochovu musí být v létě podle té vyhlášky určitou dobu na pastvě, tam to je přímo stanovený, jak dlouho a kdy musí být na té pastvě, tak a, tím, a tam spásají tu zelenou trávu tak ze zákona tak vlastně opravdu má lepší složení to mlíko. A to teda jako vohodně. Já jsem když jsem psala knížku, tak jsem na to koukala a tam bylo v těch, v těch, studiích, já nevím, 80% navíc vitamínu E, 70% navíc tohodle vitamínu, tam tý masní kyseliny. Takže jako opravdu v létě to má smysl ty mléčné výrobky kupovat bio. V zimě taky, ale třeba už tam nebude, tak dobrý složení toho mlíka nebo až o tolik lepší složení, protože přece jenom v zimě tady prostě zelenou trávu nemáme. Nějaká značka, můžeš ze svých zkušeností říct, že by byla lepší? Příklad potraviny z Delmartu nebo je ta Alnatura, což bývají třeba trošku dražší potraviny, tak jestli když se tam člověk připlatí, tak dostane i lepší kvalitu? Není to tak vždycky. Tak spíš se snažím lidem říkat, že i velké firmy, ke kterým třeba máme předsudky, protože jsou to prostě, nevím, uh, Nestlé nebo Danone nebo Mondelēz a podobně tak lidi k tomu už předem jako přistupují, že to je jako ten, ta velká firma a že to má třeba tu nějakou reklamu a tak. A tak prostě vždycky snažím říkat, že i velká firma může udělat dobrý výrobek a je to fakt výrobek od výrobku. A stejně tak i malá firma může udělat jako špatný výrobek. Takže anebo luxusní, drahá firma může udělat dobrý i špatný výrobek. Vždycky to je o tom číst ty obaly a dívat se, co si kupuju. Protože uh, ne každé, ne, ne všichni, ta, ne ta, poptávka není vždy furt stejná. Jakože Lidi, některý myslejí na to, jaký to má složení a zajímá je to, ale jsou lidi, kteří na to vůbec nemyslí a nezajímá je to. Takže uh, je důležitý koukat se na to složení, ať jdeme do tohohle obchodu nebo Jasně. do tohohle. Takže obchodu. nemáš nějakou značku, kam můžeš přijít, a aniž by si se kouká na složení a šáhnou potom? A ne. Potom by si, ale říte, okay. m -m, není to tak. Ale zase je pravda, že třeba Marks and Spencer, tak oni mají takový, jakoby, na těch výrobcích sluníčka a je tam napsáno Eat Well a oni spolupracují s nějakou skotskou univerzitou, která uh, jakoby nutričně na ty výrobky kouká a, de labelují tím sluníčkem výrobky, kterým ty vědci řeknou, že jsou nutričně zajímavý, že jsou buď jakoby dietní, že jsou dobrý třeba do redukce, že mají třeba, nevím, mín, nevím, mají tam tu a tuňák v olivovém oleji nebo tuňák v oleji prostě to sluníčko nemá, protože už obsahuje ten olej, ale tuňák ve vlastní šťávě to má. Takže když člo, anebo prostě ovesné vločky, kde je víc cukru než třeba 25 gramů na 100 gramů, nějaký ta granola, tak toto sluníčko nemá, ale klasické ovesný vločky, kde cukr přidaný není, tak to sluníčko má. Takže jako to je takový, že prostě pro ty lidi, když nechtějí číst to složení, tak tam jakoby podle toho sluníčka můžou najít ten výrobek, který je třeba nutričně zajímavější nebo výhodnější. A u nás teďko by mělo v příštích měsících se začít labelovat podle Evropské unie, tak jmenuje se Nutri-Score. A je to vlastně, už to někde je vidět, myslím v Delmar, to, to je vidět na nějakých výrobcích. A je to prostě taková uh, barevná duha od A do E, myslím. A ono vlastně to je jakoby, uh, Ačko mají ty jako nutričně nejvýhodnější potraviny a Ečko má třeba olivový olej, který prostě je to olej, takže... Blbý je, že já se trošku bojím toho, jak to ty lidi pochopí, protože oni to mysleli dobře, ale když se na to člověk podívá, tak Ačko má zelenina a má to třeba bílý tofu, hmm. no a Ačko má olivový olej, ale ten je jako taky zdravý, že jo? Akorát by se měl jíst mín a Bčko už má potom zelenina s přílohou a Cčko zelenina s přílohou a s masem, když se podívám na ty výrobky, co tam mají v tom chladě, Takže je to takový. Nevím, bojím se, že to nebude pro některé lidi, kteří nad tím jídlem nepřemýšlejí úplně dobře nebezpečný a bude potřeba, potřeba asi ty lidi víc edukovat o tom, co to labelování znamená. Ale jako je fajn, že třeba u sušenek bude E -čko nebo D, -čko, že když půjde nakupovat dítě, takže vidí, že to třeba není jako úplně vhodný, nebo že u dětských cereálí to bude, že některý budou mít třeba C -čko a některý Ečko, protože ten obsah cukru tam, tam, může, být, tam může být obrovský množství ale u těch klasických potravin, tak nejsem si úplně jistá, že to bude pro všechny lidi to pravý. Uvidíme, no, co to přinese. Může to být matoucí, protože pak si lidi to můžou vykládat přesně tak, jako třeba to sluníčko, že tam je nebo není. A kdyby to bylo, že jedny sušenky od téhle značky a druhý sušenky od téhle značky, jedny budou mít vlastně Ačko a druhý Ečko, tak by to bylo jako pochopitelné, že tyhle ty jsou asi teda lepší v různých, v různých vlastně odvětvích. Ale tak z to je vložení jenom na ten konkrétní druh potraviny a není, to, není tam zohledněná značka ani třeba to, jestli to je bio nebo nebio, protože nějaký extrapanenský bio olivový olej bude mít úplně stejný skóre jako nějaký, který je úplně jako špatný třeba. No jasně, mělo by to, já si myslím, že tam budou zohledňovat sůl, nasycený mastné hmm. mastný kyseliny, takže ty, ty horší tuky v uvozovkách, cukry, celkovou energii a ještě nevím, co tam bylo. Ale vlastně ve finále ty lidi by si to měli porovnávat ve škále toho jednoho výrobku, že by se měli podívat na čtvery sušenky a z toho si třeba vybrat, nebo na čtvery cerály. Ale potom, když přijde do obchodu někdo, nevím, třeba s poruchou přímo potravy, tak mu z toho, jako z toho může ten člověk vyvodit, že by vlastně měl jíst jenom zeleninu. A tady ten nízkotučný sejra, protože hmm. tohleto, tohle, když si dá, tak to je špatně, protože už tam je to Ečko. Takže si myslím, že no, jsem na to zvědavá, až to bude. Ale a třeba i s tím tuňákem v tom, v tom Spenceru, tak já si beru toho v tom oleji, protože vlastně olej tak podporuje vstřebávání vitamínu D, který obsahují ryby, protože to je vitamin rozpustných v tucích a prostě je to jako chutnější než ten v té vlastní šťávě, který bych třeba doporučila někomu, kdo chce zhubnout, ale ne každý si to musí koupit. Takže vlastně jakoby, ta edukace o tom stravování je podle mě nesmírně důležitá dneska. Když Martin ještě nastalo tohleto téma ty nálepky bio, tak jak jsou na tom farmářský trhy? Tam jsou tam nějaký kontroly? Nebo tam teoreticky může přijít vlastně kdokoliv s jakýmkoliv stánkem a já můžu si koupit tady, nevím, včera v Tesku jsem nakoupil kilo rajčat a teď je tam budu přeprodávat s tím, dám na ně dvojnásobnou cenu a řeknu, že jsou prostě z farmářských trhů, tak jsou automaticky dražší. Nebo tam je taky nějaká kontrola? Já si myslím, že tam chodí kontroly ale že v minulosti tam spoustu těch kaus bylo. Ale samozřejmě ne, ne, nevím, nechci fabulovat, vím, že jsem to zaznamenala xkrát, ještě když jsem studovala, ale ty kontroly by měly chodit. A myslím, že opravdu jako snad choděj A doufám, věřím tomu. Jako taky, taky nevidím do všeho a nevím všechno, takže v tuhle tu chvíli tomu systému věřím. Jestli teda je to, že koupím nějakou zeleninu na, nebo ovoce na farmářském trhu, zárukou toho, že to je lepší, než když půjdu do supermarketu. Takže měla by být, pokud ty kontroly chodí a... No tak jakoby je to, nemusí, Nemusí být lepší, když si koupím biozeleninu na supermarketu, tak je taky dobrá. A vlastně každá zelenina je dobrá. Protože my tady v Evropské unii máme extrémně přísný pravidla na, na použití pesticidů a i na zeleninu, která se sem dováží ze států mimo Evropskou unii. Takže vlastně, pokud se tady zjistí, na, a opravdu se to kontroluje i v těch obchodech nad limitní použití pesticidů, tak se ten výrobek stahuje. A ty lidi, který to sem dovezli, nebo ta firma, tak dostává pokuty. A samozřejmě, že se jako, stává se to, že jsem doveze něco, kde je nad limitní množství pesticidů, ale většinou se na to přijde. Takže uh, vždycky je lepší jíst nějakou zeleninu, protože ta ne každý má na biozeleninu, to chápu, prostě jsou uh, jako rodiny, které mají víc dětí a kdyby měli kupovat těm dětem všem biozeleninu, tak si to prostě nemůžou dovolit. Ale vždycky je lepší koupit aspoň nějakou zeleninu než žádnou. A zase na tom farmářském trhu, tak podpoříš ty, ty prodejce že? a ty místní, ty místní farmáře, což si myslím, že je taky jako důležitý. To mě právě, vždycky jsem nad tím i přemýšlel, jestli to je jako výsada těch, co na to mají, to, že chodí nakupovat na farmářské trhy, nebo do Delmartu, nebo do Marks and Spencer, že to upřednostňují před těma klasickýma supermarketama a těma řetězcama, který tak jako známe. A, a nebo jestli to je prostě to, že tam ty potraviny jsou lepší. No. Já jsem do nedávna s Marks and Spencer spolupracovala. Asi tři roky jsem vlastně jako s nima spolupracovala jako ambasador, teď hmm. už s nima nespolupracuju, takže už, takže bych vlastně mohla, můžu to říct úplně na rovinu, ale já si myslím, že ty potraviny jsou jako fakt nesmírně kvalitní, protože mně se to jejich složení strašně líbí a i proto jsem s nima tenkrát jako chtěla spolupracovat a byla to pro mě obrovská čest. A je tam obrovské množství těch potravin, které jsou kvalitní. Není to jako, že si tam člověk musí sem tam jako něco vyzobat nebo tak, ale opravdu to má jako dobrý. A už i v době, kdy se to tady třeba tolik neřešilo, tak měli vejce z volného chovu. V sendvičích měli vejce z volného chovu, v majonézách používali vejce z volného chovu. A vlastně až potom tady to začal být trend a tam už to bylo jako standardní. Ale zase tam třeba mají řadu, nevím, pro vegany, a třeba jako složení některých těch věcí, to jako si teda říkám, že to je teda jako strašný, no, mm. ale to tak prostě s těma veganskými výrobkama je. Já to vždycky říkám i u sebe na Instagramu, protože mě sledují i vegani, uh, a protože já proti veganství vůbec jako nic nemám, přestože uh, na facebookových skupinách veganů jsem jako v nemilosti těch, jako těch extrémních, ale já sama třeba maso jim fakt jako hodně málo, tém, doma ho nevařím prakticky vůbec ale mm, a jim jakoby hodně jako rostlinné věci, ale ty veganské výrobky, které mají na podobě třeba síry, tak to je strašný. No. To je jako většinou jaký kokosový tuk, smíchaný prostě se škrobem, pak je tam barvivo a má to být jakože mozzarella. Ono to jinak, jinak moc udělat nejde, ale z toho nutričního pohledu je to neskutečný. To je jako hrozný. Takže i tom Marks and Spenceru tyhle výrobky jsou, protože ten trh si to samozřejmě žádá, ale to já bych třeba doporučit nemohla. Tohle je velký téma, tak to můžeme začít veganství i vegetariánství. Z morálního hlediska je to určitě dobrý. Co ze zdravotního? To asi už tolik ne? No, je, jako nikdo to moc nechce slyšet, ale je strašně těžký udělat. Vegetariánský jídelníček může být vyvážený a zdravý a v pohodě. To, protože pokud ty lidi jí vajíčka a jí mléčné výrobky, tak je to fajn. Veganství, tak to může fungovat na papíře. Ale reálně v tom organismu to tak úplně fungovat nemusí a je to nesmírně těžký udělat vyvážený jídelníček, kde nebude tomu veganovi nic chybět. A je to hlavně z toho důvodu, že vegani přijímají velké množství vlákniny, protože jí hodně zeleniny, jí hodně luštěnin, jí uh, hodně právě těch sacharidů naopak oproti těm různým paleo a je tam a podobně. Takže a vláknina zase, když je v nadlimitním množství, tak uh, brání vstřebávání některých živin. Jako je třeba vápník, který ho ty vegani potom už mají tak málo, že jo? protože vlastně nejí třeba mléčné výrobky, kde ten hmm. vápník dokážeš vlastně dostat do sebe ve velkém množství. No samozřejmě ten vápník jde uh, skonzumovat i v nějakých rostlinných zdrojích, ale v tak velkém množství, ty nesníš tolik brokolice a nebo tolik týké dlubny, To, to není, a hlavně nejíš každý den, že jo? To, takže ono to jako jde, jde to napsat na papíře, ale jestli to reálně bude opravdu tak fungovat dlouhodobě. Já mám takhle známý třeba vegany, kteří říkali, jako, že to je úplně v pohodě a takhle, ale že si musí zvlášť brát třeba železo, hmm. že to musí jako doplňovat prostě. To je fajn, jako pokud člověk je uvědomělej nebo jakoby poučený vegan, a ví, že třeba železo může být problém, vápník může být problém, tak uh, si myslím, že se takhle jako dá fungovat. A samozřejmě chápu ty důvody a je mi, je mi sympatický, že člověk myslí víc na planetu než na sebe. Protože vlastně já to jako mě, já, mě to, já to, hrozně obdivuju, protože vlastně ty lidi, mý, protože chtějí zachránit, já nevím, jakože chtějí zachránit planetu, chtějí, aby se chovali jako líp lidi ke zvířatům, aby se zvířata nekonzumovali a ani aby se nevyužívali na, na naš, náš prospěch, tak vlastně sami jako nejí úplně jako ty nejlepší věci. Právě třeba co se týká těch veganských sírů, že, jo? že vlastně to jako nahrazu a to mi přijde nesmírně ušlechtilý, takže já to opravdu obdivu. Ale já bych třeba takhle, jako bejt, já bych takhle se stravovat nemohla, protože já miluju mléčné výrobky a nemůžu se jich vzdát. Ale obdivuju to, když někdo může. Ty si říkáš, že ty náhražky síru jsou teda špatný podle toho, když se koukneš na to, na to, složení. Co náhražky masa? Třeba Impossible Burger nebo Impossible Meat, já nevím přímo, jak se to jmenuje. Já ne úplně všechny jsou, nebo takhle, jsou dobrý náhražky masa a to pomenu takový ty, který všichni známe, ty tofu, tempeh a seitan a podobně. To když pomenu, tak vlastně teďko se přesně vyrábí takový ty jako uh, nemasové kuličky a tak. A můžu říkat konkrétní značky? Můžu klidně. Jo, takže já třeba kupuju uh, ty Garden Gourmet věci, protože na složení jsou jako fakt super. Ale měla jsem teďko Beyond, myslím, že se to jmenuje Beyond mm -hmm, Burger. Beyond jo, to znám. Ale jakože já jsem si ho dávala v nějakém burgeru v restauraci, protože mě to strašně chutná. Ale když jsem se pak podívala na to složení, tak je to vlastně. Je to horší, nebo je to stejné, jak kdybych se dala hodně tučný burger. Takže pokud někdo by chtěl třeba jíst rostlině proto, aby zhubnul, protože si že to je třeba zdravější, tak jako není. Takže nutričně je to hodně podobný, třeba ten Beyond Burger, ale opravdu se to rovná prostě tučnému hovězímu. Jo, vlastně myslím si, že ve finále na tom stole, kdy já jsem měla ten rostlinný burger a ostatní klasické, tak já jsem měla nejtučnější jídlo hmm. z nich. Ale jak chuťově je to výborný, to jo. A hlavně mně se líbí, že tam je nějaká vždycky je hrachová bílkovina smíchaná, myslím, že tam je i sojová bílkovina, takže uh, tě, těch různých rostlinných bílkovin tam je víc, což je fajn, protože oni, oni jako nejsou úplně plnohodnotný jako třeba maso nebo uh, vajíčka, ty mají vlastně ta bílkovina tak se posuzuje podle toho, kolik obsahuje esenciálních aminokyselin. To jsou jako části bílkoviny, které si člověk sám neumí vyrobit, ale potřebuje je k tomu, aby tělo správně fungoval. Třeba v mlíku a ve vajíčkách, v věčném bílku, tak je ten, to spektrum celý. Ale třeba v hrachové uh, bílkovině něco chybí, v pšeničné bílkovině nějaký ty aminokyseliny chybí a stejně tak uh, třeba v sojový a pokud se ta kombinace, uh, jakoby pokud se ty bílkoviny nakombinujou, tak můžou být, můžou být fajn i takhle z těch rostlinných zdrojů. Takže to se mi líbí, to složení, ale není to ta cesta, když člověk chce zhubnout, aby to jako nahradil hmm. tím to maso. Zmiňovala, zmiňovala si, že je fajn, když takhle z vegani si uvědomují, že jim chybí nějaký uh, ty prvky, že třeba doplňují právě železo, vápník a další uh, uh, prvky, vitamíny, tak uh, je to taky zdravý konzumovat takovýhle jako vlastně uměle vytvořený vitamin nebo uměle zpracovaný, protože já jsem zrovna takový ten člověk, který v jeden čas prostě nakoupil všechny možné doplňky stravy a roval jsem to do sebe jako ve velkým. A pak mi zase někdo říkal, no a to taky se říká, že není zdravý, že máš takový, no tohle má, měl bys to spíš z těch přírodních zdrojů. Takže co je zase na tom pravdy, co je mýtus, co je pravda, co je lež? No, oni nejsou nezdraví, spousta z nich je opravdu, to jsou jako vyizolované ty přírodní látky. Otázka je, jak je to třeba z těch tablet vstřebatelný, oproti tomu, když to přijímáš s potravou a, a z druhé strany v té potravě nikdy nemáš tu látku samotnou. Tam je spoustu látek a spoustu sloučenin, třeba v tom, když se vemeš jabko nebo to mlíko, tak tam je spoustu dalších látek, nejenom ta jedna. A ty látky nějak ovlivňují střebatelnost, ovlivňují stravitelnost a vlastně přijímáš ten komplex. A není to jakoby jenom o tom, že vemeš tu jednu látku, takže určitě je lepší to přijímat z, jakoby z těch komplexních zdrojů přírodních nebo to tím jídlem. Ale když není jiná možnost, tak si nemyslím, že je špatně to nějakým způsobem nahradit. Třeba v zimě, tak kdy tady jako sluníčko nevyleze prostě prakticky vůbec a já sedím na home officeu doma, tak taky přijímám třeba vitamin D, Proto, hmm. jako, jako doplněk stravy, protože já sice jim dost ryb, nebo jako ryby jim, vařím je doma, na rozdíl třeba od toho masa, jím hodně mlečných výrobků, ale stejně prostě si myslím, že oproti zemím, kde toho sluníčka mají mnohem víc, tak my ho tady tolik nemáme a já jako třeba nemám ani balkon, abych si na něj vylezla. A jsou dny, kdy opravdu člověk sedí doma, když jsem jako třeba teď jako byla na home office, tak... Hmm. Tak zrovna ten vitamin D, pokud to někdo <laughs> přijímá formu těch kapslí s rybým olejem, tak tam je to asi lepší varianta, než když je to nějaká nalisovaná tableta vitamínu, nevím čeho, vápníku třeba. Jo, to je... je... to jak kdy, fakt jako záleží. A já jsem třeba koukala teďko, a to jsem byla sama překvapená, že třeba ty uh, vápník, jakoby, t, um, některý ty zdroje vápníku nebo ty um, doplňky stravy s vápníkem, takže se vyrábí třeba ze skořápek, uhum. jako ze zdrcených. Z takže asi, já si myslím, že vegani si asi musí jako dívat asi i na ty obaly, jako, jestli to je vegan nebo ne. A to je jasný. Ale jako myslím si, že to je taky dobré jako zdroj, že to hmm. může být, i když je to tableta, že to, to jako není špatně. No obecně asi platí, že všeho moc škodí a všeho by se mělo jako tak získávat s mírou a konzumovat, takže to asi platí i v tomhle, že když někdo si občas dá nějaký doplněk stravy, tak to asi není nic tak hroznýho, ale kdyby na tom žil celý život, tak to asi není úplně taky dobrý. Jako myslím si, že by člověk měl prostě primárně všechny živiny přijímat z jídla a z potravy, protože to je prostě, pokud člověk není nějaký vrcholový sportovec, tak vlastně prakticky, a nebo je, zdra, je zdravý, nemá žádný zdravotní obtíže, tak nic suplementovat nepotřebuje. Hmm. Ani bílkoviny, prostě z normální vyvážený stravy, pokud si člověk jde jednou, dvakrát týdně zacvičit, tak nemusí přijímat žádný bílkovin navíc. A to je taková jako tady všichni si myslí, že máme nedostatek bílkovin všichni, což přišlo podle mě částečně i z Ameriky, kde opravdu ta strava je trošku jiná než naše a je jako vysokosecharidová. Tam opravdu ten nedostatek bílkovin je a tady je to u některých lidí jo, ale myslím si, že většina lidí nemá úplně nedostatek bílkovin v jídelníčku. Ale takže jako jo, je to lepší přijímat všechno ze, jako z jídla, ale když si občas člověk uvědoměle koupí nějaký doplňky stravy, tak si nemyslím, že to je špatně. Myslím si, že je to mnohem lepší, než pít nějaký jako nesmyslný uh, koktejly, uh, nevím, který si koupím na internetu a mám pocit, že to je super potravená, že to teď musím pít a zelený ječmeny a chlorely a nevím všechno, co. Tak je lepší si dát teď v zimě třeba přesně omega-3 mastní kyseliny, Dčko. Všichni se báli během covidu, uh, chtěli posilovat imunitu, viděla jsem, jak všude běhají reklamy na tyhle ty přesně směsi zelený a posilte imunitu. Jako já si upřímně myslím, že fakt jako, když by si lidi koupili C, D a omega-3 mastní kyseliny, tak tu o, o imunitu podpoří víc. No. no všechny tyhle ty doplňky stravy na sobě vždycky mají to upozornění, že jedná se pouze o doplněk stravy, nenahrazuje pestrou stravu. Ale co naopak tam má napsáno, že nahrazuje pestrou stravu, je třeba mana. A to si vždycky říkám, že věc, která je vlastně vyrobená ve fabrice, jak může nahradit tu pestrou stravu oproti tomu, co jako se vypěstuje v zemi nebo co se prostě nějak klasicky konzumuje a přijímá ty živiny z jídla? No, ono u té many tak je to jakoby krátkodobě, nebo pokud člověk spěchá, tak je to stejný, jako když si dáš jako proteinová tyčinka ti taky jedno jídlo nahradí a já si myslím, že to tekuté jídlo ti taky jedno jídlo nahradí, nebo tak, ale neměl by určit, neměla by to být určitě ta cesta, že tím nahradím pestrou stravu. A snažila jsem se to, už jsem to právě řešila i jako na Instagramu, vysvětlovala jsem to tam, pak mi přišel právě dopis od právníka téhle firmy, Což byl takový první můj střet jako s realitou toho, že když budeš prostě někde něco říkat, mm -hmm. tak uh, to nemůže, nemusí jako dobře dopadnout. A uh, jako dopadlo to pro mě dobře, protože já jsem neřekla nic, co není pravda. Ale jako za zarazilo mě to nebo jako chvíli, jsem se bála. No. A co ty si tam říkala teda? To můžeme rozebrat na tom Instagramu, nebo s čím měli problém? No, já jsem vzala vlastně ten výrobek, který se vyráběl jakoby původně před těma dvěma lety nebo a pořád se prodává. A vlastně říkala jsem, že tam není dostatek vlákniny. Je to tekutý výrobek, takže vlastně pokud se bude člověk živit tekutou stravou dlouhodobě, tak se sníží motilita střev. Takže když se člověk vrátí potom k normálnímu jídlu, tak samozřejmě to bude, budou provázet trávicí obtíže. Stejně tak jsem říkala, že přesto, že tam jsou vypsané různé vitamíny, který to obsahuje, tak prostě nikdy člověk nepřijme ten komplex všech těch vitamínů. A že to není, jako by ta strava není jenom o vitamínech a o minerálech, ale uh, jsou různé uh, sekundární metabolity, třeba v rostlinách, flavonoidy, přesně jak se říká jecky, že ve víně je resveratrol, tak to není jenom o resveratrolu ve víně, který a působí uh, proti uh, rakovině nebo proti rozvoju, rozvoji nádorových onemocnění. Ale jsou to i různá rostlinná barviva, která jsou v uh, borůvkách, uh, v černém rybízu. Jsou to různé uh, látky a silice v bylinách, které působí dobře na organismus. A vlastně to jsou věci, kterými ze syntetického výrobku, který nahradí sacharidy, uh, tuky, bílkoviny, tak jako nezískáme. A že to není úplně dobrý, jako nahrazovat tím pestrou stravu. A co oni psali v tom dopise? No vzali svůj nový výrobek, který tenkrát jakoby ještě nebyl ani na trhu. A napsali mi právě, že už si přesně nevím, jak to bylo, ale že, že prostě lžu, že, to, že vlastně tam vůbec to neobsahuje ten jejich výrobek, co já říkám. A poslali mi složení toho nového výrobku, kde už ta vláknina byla přidaná a že lžu a že pravděpodobně ani to vzdělání nemám a že vlastně jako který udávám a že vlastně vysnilo z toho, že já jsem jako hloupá a že jim tam řík, že říkám lidem věci, které nejsou pravda a poškozuje. Je. A ještě tenkrát, že je poškozuju kvůli tomu, že spolupracuju se Spencerem a přeju si, aby Spencer prodával v cereály. Nebo já nevím, něco takového to bylo. Hmm. A já jsem tenkrát jako, já jsem vlastně se s tím nikdy nesetkala. A já jsem pracovala, ve vydavatelství nebo v, v, ve vydavatelství v jednom mediálním domě, kde uh, se tyhle ty věci jako řeší že jo, na denní bázi. Takže já jsem ukazovala kolegyně a ona říká, jo, no, tak to, to nic není. Já, já myslela, že budu před soud, že, jo, že, mě prostě zavřou za to a že, že budu před soud. <laughs> že, a teď se budu soudit za to, že jsem na Instagramu něco řekla. A ona mi říká, no, to nic není. A mně tohle to přišlo čtyřikrát, když jsem napsala špatnou kritiku na film a vlastně pohanila jsem nějaký film a tak. A já jsem potom jako odepsala slušně, že si zatím stojím a že vlastně oni mi poslali tadyhle složení nějakého jejich nového výrobku, ale že já se vyjadřuju k tomu, který je stále na trhu a je to z jejich jako původní výrobek. A už mi žádná odpověď nepřišla. Hmm. Doufám, že nepřijde teď. Tak buď si budou si zuby, anebo, hmm. anebo to prostě usoudili, že máš pravdu. Já myslím, že jim to za to nestálo, ale. To by, jako by... byli sami proti sobě, jako Právě. takováhle věc. Už jenom tohle mi přijde teda dost jako trapný. Nebo... Pokud já nevím, jak, jako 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 byl ten dopis teda psaný, jestli tam byla i nějaká výhruška. Jako, jako ten, pra, ten dopis právníkama. byl fakt jako. No, psal to právník. Byla hmm. to jako předžalobní jako výzva. No, byla to předžalobní výzva, ale jakože, abych stahla vlastně ten příspěvek a tak. Já jsem ten příspěvek doteď jakože ho nestahla, protože tam není nic, co by nebyla pravda. A já se vždycky hájím tím, že já dobře, já možná jako pomluvím někdy nějaký výrobek na svém Instagramu, ale vždycky je to založený na tom, co oni mají napsaný na tom složení. Že já si jako já vlastně ho nepomlouvám tím, že říkám, že v tom jsou obsažený nějaký jedy, který nikdo nevidí. Hmm. Ale já prostě vždycky řeknu, je tam hodně cukru a není to vhodný prostě pro děti. A přesto, že tam je tady, já nevím, obrázek delfína, který se směje, nevím něco. A vlastně to jsou věci, které jsou dané. Jo, já jako neřeknu, že jsem to měla ve svý domácí laboratoři a přišla jsem na něco, co hmm, tam je. No, ale to jsou věci, které jsou černý na bílém napsané na jejich stránkách, na jejich výrobku. Hmm. A já to jenom zhodnotím. Takže já v tom tom jsem trošku chráněná, si říkám, protože já nelžu. Já vždycky jenom hodnotím to, co tam je. No, určitě, to, je to. No. Jo, tak jako mě tohle Ale bylo to jako opravdu nepříjemné, protože mně přišlo, že nemůže nikdo říct, že vlastně poškozuju. A já jsem ani neřekla nic špatného, já jsem řekla, dobře, kupte si to. Pokud tu budete mít jako náhradu, tadyhle oběda, když nestíháte místo ty tyšinky, ale určitě to neberte jako něco, čím byste se měli stravovat, protože se vám, nevím, nechce jíst, protože třeba si neradi vaříte nebo něco. Ne, ještě, ještě k tomu to ať neodskočíme. No já taky vlastně si jo, chci, je. no tak povedím. Jenom jestli jsou nějaký studie, kdy třeba reálně člověk postoupil nějaký experiment, kdy třeba rok se živil jenom takovýmhle nějakým takovouhle náhražkou a jak pak reálně jako to zdraví vypadalo toho člověka? Já nevím, no, já jsem se při... přiznám se, že na tohle jsem se nepřipravila, nejsem, ale jako nevím. Vím, že z dlouhodobého hlediska, když se přijímá tekutá strava, nevím, jakože nebylo to na tuhle konkrétní náhražku, mm -hmm. tak tam opravdu dochází jako ke snížení motility střev. Takže vlastně je to jako fajn na odlehčení trávicího traktu po nějakých operacích třeba, to jo ale musí to být předepsaný jako doktorem a musí se, nemůže si člověk sám předepisovat odlehčení střev a podobně, protože ty střeva potřebují něco trávit. Pevnou vlákninu člověk taky potřebuje, protože to je takový to, že, jak se říká vždycky, že ta vláknina funguje jako střevní kartáč. Tak hmm. ona opravdu funguje jako střevní kartáč a vlastně odstraňuje z toho střeva zbyt nežádoucí ty zbytky a tak, který s ní vychází ven. A tu potřebujeme. Takže a to třeba potřebuje něco, co, uh, co ho bude posouvat. A když budeme jenom pít, uh, tak si myslím, že to jako není úplně v pořádku. Ale... Hmm. Byla to jediná taková předželovní výzva, co ti přišla? Nebo pak i něco jiného bylo třeba u jiný značky, nebo u jiného výrobku? Byla to jakoby jediná předželovní výzva tohoto toho typu. Uh, přišlo mi potom ještě jakoby pokárání od... Uh... <laughs> <laughs> jako, <zvěch> <laughs> no, bylo to pokárání, jakože od marketečky, myslím, že já nevím, jestli to byla Holandie, kterou já mám ráda. Já strašně mám ráda ty jejich hmm. jogurty. A proto mi to přišlo vlastně v tu chvíli strašně nespravedlné, protože já je kupuju <laughs> a vždycky já říkám lidem, že jsou dobrý. A ukazuje jako ten, uh, ten příklad toho jogurtu, který zraje v kelímku, protože oni to mají tam i napsáno neklopit a tak. Ale oni měli nějakou uh, dětskou, jaký krém dětský, který se jmenoval prostě pan Bů nebo něco takového. A v panu Bů bylo strašně kostek cukru. A já jsem to jako spočítala a tenkrát to sdílelo strašně blogerek, takových těch, co mají děti. A ono všem, a mně přišlo od nich takový ten dopis, kde bylo, že se nestydím, že vlastně mám takovejhle dosah a že jako je, bych se měla chovat zodpovědně. A že jako takhle se chovám, když mám dosah a že ty lidi, a že, že je vlastně poškozuju a že bych měla brát ze zodpovědností to, že takhle jako vystupuju veřejně na tom Instagramu a podávám ty informace, že bych se měla zamýšlet nad tím, co lidem říkám. Což mě jako strašně naštvalo, že jo? protože já jsem, si myslím, že jsem jako tak zodpovědná, že díky tomu z toho Instagramu téměř nic nemám. A <laughs> protože vlastně jako hmm. já si ze svých zodpovědnosti fakt jako netroufnu vzít ani téměř žádnou spolupráci. Mám jich fakt jako extrémně málo na tom Instagramu, protože já na to opravdu jako extrémně koukám a koukám na to složení a i nejenom na to složení třeba těch výrobků, ale i na to, co ta značka říká okolo. Protože ten výrobek může být sebe lepší a můžu ho, jako mohla bych ho třeba i nutričně doporučit. Ale když se podívám třeba na jejich slogany, typu dejte si tenhle nápoj, protože vás to detoxikuje, tak to mě polé horko a to v životě bych nedoporučit nemohla, i kdyby ten výrobek byl sebe lepší. To mi přijde docela pokritický, že ti napíšou takovouhle věc, jako že jak si můžeš dovolit, když máš takovýhle vliv, Ty to je vlastně, to by si mohla odepsat úplně stejně ty, jak si můžete dovolit dětem prodávat takhle moc sladkou věc, jo, je zjednodušeně řečeno, když máte takový vliv, protože vy tím krmíte celý svět nebo celou republiku. To je, je úplně je jako to stejný, tak, no. to je úplně jako pokritický to to napsat, pokud prostě opravdu to bylo jako kvůli takhle tomu cukru. A, hm. Mě to tako taky překvapilo, ale zase z druhé strany dneska, nebo za ty tři roky, nebo čtyři roky, co to dělám, tak už chápu, že to je obrovský biznis a že já těm lidem ten biznis prostě kazím. Jasně. Stejně jako ho kazím lidem, který uh, mají postavený Instagram na tom, že přesně jsou nějaký, že nejí cukr nebo že uh, nejí tohle a tamto a že vlastně říkají lidem, že to nemají jíst, protože tohle droga tamto je zabíjí, tohle jim, tohle jim ubližuje a já jako chápu, že jim ten biznis tím kazím a že vlastně, když, mají, když, někdo má postavený Instagram na zdravých receptech, kde používá agávový syrup a datlovej syrup nebo do všeho sype protein, a já prostě lidem potom tadyhle řeknu, hele, tohle nedělejte, já třeba ne neoznaču toho člověka, a neříkám, tohle přesně nedělejte, ale říkám to jako obecně. Tak já chápu, že těm lidem to kazí biznis a že vlastně to způsob, nebo vyvolává ty negativní emoce. Oni zase, ty firmy se neuvědomují, že by to naopak mohly otočit vlastně v nějaký svůj prospěch, protože když třeba ty poukážeš takhle na nějaký jako vadný výrobek, tak by mohli třeba s tebou navázat v úzovkách spolupráci a ukázat, jako, že ano, tady prostě se stala chyba, udělali jsme takovouhle věc a teď to jako měníme. Takže naopak teď uvádíme novou řadu na trh, která je o 70% méně cukru to má a ty by si třeba naopak jako mohla říct, ano, tak tahle ta firma dělá tohle a teď během jednoho roku se změnili. A naopak bys toho měl jako reklamu. A já bych si to třeba koupil, kdybych viděl, že a, tak to je vidět, že jako opravdu na to dbaj, že mají zájem na tom, ale to za sebe stalo víc peněz a ty věci. A teď jde o to, jestli pak takhle nějaký takovýhle skandál, takováhle kauza je vůbec jako reálně jako nějak zajímá. Jako myslím, že z toho takhle, jako udělat si z toho jako Reklamu na kauze asi ne, hmm. ale teď mě docela překvapilo, že mě mimo Instagram oslovilo Danone, jestli bych jim neudělala interní přednášku pro jejich zaměstnance. Ne jako influencer, ale jako odborník. Hmm. A ta paní mi psala, my si na poradách se díváme na vaše příspěvky, jak hodnotíte ty jako naše produkty. A, ty, a já si říkám, Tyjo, takže třeba někdo teď sedí v Danone a dívá se na to, jak říkám, tenhle Actimel má jako cukr a ten je třeba pejte mý a tenhle bez cukru pijte víc, protože je to třeba dobrý. A to, a to mi přijde jako super. Hmm. A vlastně jsem strašně ráda, ale ze druhé strany si člověk vůbec neuvědomuje, když sedí za tím telefonem a dává to tam, že fakt se na to třeba ty firmy dívají ze soukromých profilů. Takže asi jako klidně se na to třeba, možná se na to dívají a říkají si, no, že by tady třeba něco mohli udělat jinak. Protože u nás se vlastně, já jsem byla na škole, když jsem, když jsem chodila ještě do školy, jsme byli na exkurzi v Danone a tady se vyrábí třeba jogurty i pro Finsko a tak a vlastně dováží. A ty, příchutě se k nám třeba vůbec nedostanou. Jsem byla úplně v šoku, jaký příchutě tam třeba vyrábí a vůbec hmm. se to nedostane na náš trh, protože tady třeba prej potom není poptávka. Pozor na to ještě, aby to nebyla léčka, aby tam nezavřeli do klece někam a nedrželi uvězněnou. Ty jsi zmínila, že máš spolupráci s Mark Spencer, což mi teda přijde docela odvážný, protože kdyby si tam určitě do toho obchodu šla, tak tam najdeš i nějaký potraviny, které nebudou podle tebe, podle tebe dobrý. S kým dalším také spolupracuješ? Já jsem se Spencerem spolupracovala, už nespolupracuju. Jasně, ale, ale... Je to, bylo to spojené s tvým jménem a jo, jo a ty si sama říkala, že si to jako hodně vybíráš, aby třeba, nevím, spojal by si své jméno z Holandii, a pak by vydali tenhle ten, tenhle ten jogurt a už, už by to byl asi problém. No, já naštěstí, nebo takhle, uh... Já vždycky se snažím, nebo i v tom Spenceru jsem to měla tak, že vlastně já jsem si nikdy nenechala diktovat, co si to tam budu ukazovat, nebo co si, co si jako vyberu. Že oni mi neřekli, že teďko chtějí promovat tady to a jestli bych to mohla ukázat. Já jsem tam prostě šla, vzala jsem si jako výrobky, které se mi líbily. A ani jsem jim neposílala ty věci na schvalování. Oni v tomhle byli vždycky ty influenceři udělali nějakou živou reklamu a teď oni musí to poslat živou na schválení, aby neřekli něco špatného. A já jsem tam měla neskutečně volnou ruku v tom. Já jsem si něco vybrala, pak jsem to vydala, ten příspěvek. A oni mi jako řekli potom, Jo, to jsem třeba ani já nevěděl, že to takovýhle výrobek tu máme a že je hmm. takhle dobrý. A byli úplně překvapený, že já jsem vždycky tam našla něco a co jsem k tomu řekla. Pak mi psali, že to je super, že to vůbec netušili, že takhle ten výrobek je třeba dobrý. A, takže to se, mi, to, takže hmm. to se mi líbilo, že jsem si nevybírala samozřejmě něco, co já sama bych si domů nekoupila. A jinak... Občas spolupracuju s Aktiví, protože jako bílej jogurt, který nemůže obsahovat vlastně nic jiného než mlíko a kultury, což ze zákona tak je, tak to mi přijde jako fajn a já bych chtěla, aby lidi jedli víc bílých jogurtů než ochucených jogurtů. A nejsou i ty ovocní aktivy? Jsou, ale ty já nedoporučuju. Jo. <laughs> <laughs> my, jsme tak, my jsme tak vždycky domluvení, že jakoby já jim říkám, asi, oni mi občas pošlou třeba před tou spoluprací i nějaký balíček s těma jogurtama a já říkám, posílejte mi všechno jenom bílý, my to doma, my to doma nesníme. Hmm. Takže já jako v občas domu maximálně koupím ochucený aktimel, prostě na chuť, protože mi chutná ale taky všem doporučuju, když už tak bílej. Jo, takže tak, no a teďko jsem měla spolupráci se zmrzlinárnou italskou, protože mi přišlo s gromem, protože mi přišlo vlastně fajn uh, vůbec ukázat to, jaký rozdíl mezi tou italskou zmrzlinou a českou zmrzlinou, protože se vyrábí jinak a je tam úplně jako jiný postup a jiný, jiná dílka toho mražení a tak. A z toho technologického hlediska, jako z mýho toho potravinářského vzdělání, mi to přijde zajímavý. Ale jinak já si jako nemůžu moc dovolit s někým spolupracovat. Je, to, je toho hrozně málo, protože ty výrobky mě chodí nabídek spousta, ale ve finále jako to složení není takový, za který bych se mohla postavit. A ty výrobky, který, za který bych já se mohla postavit, tak to jsou, třeba nemají, na, nemají peníze na to, aby dělali marketing na Instagramu a oslovovali influencery, anebo o to ani nestojí. Třeba vůbec tou cestou nechtějí jít. Takže já chodím normálně do práce. A vlastně ten Instagram dělám po práci jako druhou směnu, když přijdu. No. <laughs> když jsme ještě probírali nějaký ty mýty, třeba ten cukr, tak další, co možná i mýtus, možná ne, ty to, ty to třeba vyvrátíš, tak je bílé pečivo, že je to špatný a že tmavé pečivo je lepší. Jsou třeba taky ty klasické kajzerky, co vidíme v obchodech, lepší než bílej rohlík? Uh, no, takhle. Tak začnu, začnu tou první částí otázky, že bílé pečivo není špatný, jako že by bylo vždycky se říká prázdné kalorie a já nevím co. No, nejsou to prázdné kalorie, je tam mouka, takže nějaký živiny tam jsou, ale samozřejmě není tam, není tam vláknina, takže člověk potom tom bílém rohlíku bude mít brzo hlad a vždycky je lepší vybrat si tmavý pečivo, žitný pečivo a tak. Blbý je přesně, jak říkáš u těch kajzerek, že oni působí často celozrně a jsou tmaví a nikdy jsou úplně černý. Ale vy... spálená. <laughs> no jsou, a já jsem koukala, jsou barvený kakem. Je tam karamel, to karamel a je tam i kakao. Já jsem byla úplně překvapena, když jsem se na to hmm. koukala, ale je tam kakao a hlavně jsou strašně slaný. To rozmražované pečivo, aby, uh, protože když pečivo zmrazíš, tak ono ti změní strukturu. A aby si to tu strukturu udrželo i po tom rozpečení, tak ono tam musí být poměrně dost soli. A vlastně já třeba tím, že nejsem zvyklá jíst úplně takhle slaný věci, tak já to poznám na sobě, když si koupím přesně třeba takovou kajzerku k svačině, když jdu kolem obchodu a nic jiného tam nemají, tak já mám strašnou žízeň potom. A je to s tím, že to je prostě hrozně slaný, no, takže a v jídelníčku my tý soli máme extrémně moc. Jakože vlastně člověk by měl přijímat 4 gramy soli denně, což je strašně málo, když si veme, že ta sůl je i v minerálních vodách, přirozeně se vyskytuje ve všech možných potravinách. A do toho my si přisolujeme a určitě víc než čtyřma gramama. Takže ještě jako i v tom pečivu bychom se měli snažit ten obsah soli snižovat. No. Takže je lepší celozrný a žitný. Ale ne zrovna asi ne, kajzerka. Ne, úplně ty kajzerky. No. Ta kajzerka, která je vlastně jenom to světý, a obarvený, pokud to chápu správně. No, a nebo tam jsou třeba nahoře semínka a tím hmm. pádem se to může jmenovat více zrný. Když je, tam, když je tam vevnitř a nahoře posypka, tak už se to může podle legislativy jmenovat vícezrný. Ale a celozrný to už má, to už má jakoby opravdu legislativně, že to musí být snad víc než 80 celozrný mouky. Ale pak jsou taky ty vícezrný a pak jsou dokonce jako semínkový, tmavý a takovýhle názvy. To nemá žádný legislativní základ. To si můžeš nazvat tím, jako v podstatě, co chceš. Je, teď mě napadla úplně otázka v rámci toho, že jsme nedávno absolvovali my rozhovor jako hosté v Mr. Kubelík show a tam se jí pálivý jídlo. Tak co pálivý jídlo může být zase v nějakém určitém množství zdravý, nebo když to člověk přehání, tak je to naopak zdraví škodlivý? Si myslím si, že spíš je to o tom, nemyslím si, že to je nezdravý. Uh -huh. uh, myslím, že je to jako v pohodě, pokud někomu chutná pálivý. Mně taky chutná pálivý, akorát uh, mě potom prostě jako bolí žaludek, když si dám hodně pálivý, takže já se vždycky objednám a můj přítel už mi předem nadává, a že řekne, že mi zase bude špatně z toho. Ale mám to ráda, no, taky. No teď jde o to, jestli vlastně to tělo si tím neříká, že to je jako nechce, když je ti potom špatně. No, jako by mě pálí po všem žáha, takže já nemůžu, nemůžu moc pálivý, nemůžu třeba česnek, nemůžu cibuli, pažitku, tyhle ty dráždivé věci, což prostě řeší ženský většinou, když jsou těhotný. Já to řeším normálně pořád, takže já si jednou říkám, co mě jednou jako čeká. <laughs> třeba mi to zmizí jednou, takže nevím, no. Je to, takže já si myslím, že to mám z toho. Ale to pálivý jídlo je třeba fajn v létě, že jo? protože to se jí vlastně i v těch azijských zemích, tak se jí hodně pálivý, když jak je tam vedro, tak ty se vlastně orosíš a tím pádem ti to ochlazuje, přece se hmm. opotíš. Takže jako z tohohle pohledu je to fajn a mě to, chutná, takže nemyslím si, že to je špatně. Na podle mě spoustě potravy na výrobcích můžeme vidět, že to obsahuje nějaký geneticky modifikovaný m, organismy GMO. Vlastně, ať už je to nevím, škrob škrop, nebo to, co mě teď napadlo na, na první dobrou. Měli bychom se snažit hledat potraviny, které nebudou obsahovat geneticky modifikované věci, nebo je to jedno? Já si myslím, že ve mnohých případech ta genetická modifikace nám pomohla v pěstování některých plodin. Nemusí se třeba využívat, samozřejmě nejsem odborník přímo na zemědělství, ani na genetiku jsem měla asi dva semestry, Jo, takže zase nechci se tvářit jako odborník tadyhle na genetickou modifikaci a na zemědělství, protože přece jenom to není úplně, je to jakoby okrajově můj obor, ale myslím si, že nám to ve spoustě případů pomohlo, jak už třeba kvůli tomu, že nemusíme používat tolik pesticidů a, a podobně, nebo díky uh, jakoby třeba i šlechtění, což není úplně genetická modifikace, tak vlastně třeba řepkový olej neobsahuje kyselinu erukovou a vlastně ty změny který jsme my jako lidi udělali v těch potravinách, nemusí být vždycky špatný. Takže já si myslím, já na to třeba tolik nekoukám a snažím se ten jídelníček mít pestrej, ale zase, jak, jak říkám, nejsem na, to úplně, nejsem na to úplně odborník a pokud uh, plánuju třeba o tom dělat nějaký článek, ale asi se poradím s někým od nás z univerzity, kdo opravdu v tom je kovaný a kdo je jakoby větší odborník na to než já. Na základě toho, co jsme se tady tak celou dobu bavili, tak mi z toho plyne teda, že zdravá strava je tak, když je pestrá, když člověk jí vlastně všechno s mírou a když se nějak jako moc neomezuje. Můžeme ale říct, že něco je jako nezdravá strava, třeba často se skloňuje společně s nezdravou stravou fast foody, takzvané jako junk food tak je to nezdravá strava, když budu chodit do fast foodu se stravovat? Já jsem nad tím přemýšlela včera, protože jsem po půl roce měla hranolky a cheeseburger. A vlastně jsem přemýšlela nad tím, co, co je na tom vlastně všechno špatně, až se mě na to někdo zeptá. A jako, pokud člověk jde jednou za čas si dát do, do mekáče nebo do nějakého fast foodu jídlo, tak to není špatně. Dokonce pokud člověk nemá jinou možnost, tak se tam dá najíst jako normálně, protože když si dá člověk třeba jako ten hamburger nebo nějaký vrep prostě s grillovaným masem, dneska to taky mají, a k tomu si dá třeba salát a třeba jenom malý hranolky vodu, tak se to dá. Ale blbý je, že člověk si tam dá velkou kolu, která je sladká, není to úplně nejlepší zdroj tekutin, protože... Třikrát ještě doplní... Zdarma. <laughs> Přesně, anebo se ještě zeptá, jestli o pěti korunu nechceš o půl litru víc hmm. za pěti korunů, vždycky taky ty, ty výhodný balení, že jo a to ještě u nás jsou malý klimky v Americe jsou daleko větší. No. Tam jsou no. jako půl Co? Litru, polení nejmenší a jsou no. tam takový, tam jsou tu tupláky snad. Jo? <laughs> <laughs> Takže to je tam vlastně je problém, že v té kole. Pak tam jsou smažené hranolky, které jsou zdrojem velkého jako obsa vel vysokého obsahu tuku. A navíc, pokud si dá člověk ten hamburger, tak ta houska je bílá, takže tam není žádná vláknina, takže máš za chvíli hlad. Takže tam je hodně tuku, hodně jednoduchýho cukru. Maso je, to, co, jsem koukala včera, tak takový jako slabý. Tam toho, moc toho masa není. Vlastně žádná bílkovina, žádná vláknina, no. A málo zeleniny, takže určitě to není nejlepší způsob stravování. Ale v rámci pestrýho jídelníčku, když si člověk jednou za čas tam zajde, tak to není, není to špatně ale určitě by měl převažovat ten normální, normální jídelníček z normálních surovin a jídla, který si jako třeba připravím doma. Protože i v těch restauracích nebo v restauracích a v bystrech se dá stravovat zdravě, dneska už to je možný. Ale co se týká třeba do obsahu jako vlákniny a podobně, tak jako asi nemyslím si, že ale jako šlo by asi chodit do Bystra každý den a stravovat se tam třikrát denně, jako šlo, no ale myslím, že je lepší, když si člověk připravuje jídlo doma z velké části, protože přece jenom víš, co do toho dáváš úplně přesně. K fast foodu patří kola. Je zdravější kola nebo kola zero? Bez cukru. A co se týká obsahu cukru, pro někoho, kdo chce zhubnout a doteď pil dva litry koli denně, tak je lepší, když tu kolu nahradí kolou zero, ale měl by to být mezi mezistupeň, aby jí přestal pít úplně, nebo aby pil jenom výjimečně. A to i z toho důvodu, že uh, obsahuje kyselinu fosforečnou, která uh, vlastně v nadbytku uh, odplavuje vápník z kostí. Takže kvůli tomu, abychom předcházeli osteoporoze a lámavosti kostí, zvlášť třeba u žen uh, potom po menopauze. A to jenom ta zero obsahuje? Ne, vše, ob, všechny. Obě. Mm a i třeba Fanta, Sprite, jo. myslím si, že všechny tyhle ty limonády, tak bychom měli, jako měli bychom pít prostě vodu. Jo, jako tyhle ty limonády jsou fajn, pokud si je dá člověk v občas, nejlépe třeba k jídlu, protože přece jenom kyselina fosforečná, cukr, není to úplně dobrý ani na zuby, takže pokud už jim a už si to pH v puse měním tím jídlem, tak když si k tomu dám tady to takovýhle pití nebo nějakou limonádu, tak to nevadí. Ale zase mezi jídly by člověk měl pít vodu, aby se i aby se ustálilo to pH v dutině ústní a aby se nekazily zuby. To je právě největší problém, když potom třeba maminky těm dětem dávají přesně mezi jídlama. Tadyhle bonbon, tady lízátko, tady tohle a ty děti furt něco mlsají a vlastně se jim čaj sladký a takhle, a oni se jim neobnoví to pH v ústech a pak se jim prostě kazejí zuby. A je to taky u dospěláků. Je v něčem i ta zero jako horší než ta klasická? Já si myslím, klasická. že tam je, tam je hlavně tam je rozdíl jenom v tom sladidle. Nevím, jo, jestli jo. tam je m, rozdíl třeba oproti Light lightce a A0 tak nevím, někdo mi říkal, že tam je rozdíl v koření nějakým, který se tam přidává, že tam je třeba víc hřebíčku, ale to nevím. Myslím, že to je výrobní tajemství koli a nikdo mě do toho, do toho výrobního závodu nevzal, takže nemůžu říct. A ty jsi zmiňovala, že nejlepší je samozřejmě voda. Hm. A zkoumala si někdy i složení pitné vody, klasický, tady kohoutkový, co nám teče, jestli to je ta nejlepší varianta, nebo naopak by si doporučila tu balenou? Já myslím, že. Uh, kohoutková voda. Pokud máš doma takovou, která ti chutná a je chuťově dobrá, tak uh, ji můžeš pít bez obav, protože uh, ty rozbory té pitné vody se dělají na třech různých místech, než přijde k tobě do kohoutku. A musí to splňovat... Uh, určitý pravidla, měří se tam přes 100 nebo nevím kolik různých látek a teď by se v rámci novely Evropské unie měly přidávat i další, jako třeba mikroplasty a nějaký ty endokrinní disruptory, který se teď strašně řešejí, že jsou, jakože v té vodě jsou problém. A voda, která teď zkoutku, je bezpečná. To neznamená ale, že třeba doma máš ty koncové trubky takový, že ti tu vodu dělají vyloženě jako chuťově dobrou, A nebo může být ze zdroje, že není chuťově dobrá, ale neznamená to, že je nebezpečná. Takže jako pokud někdo má doma vodu, která není dobrá chuťově, což se může stát, a my tady v Praze máme chuťově skvělou vodu, na většině místech, protože já jsem na hodně místech pracovala a na několika místech v Praze bydlela a vždycky ta voda byla dobrá, tak se člověk bát fakt nemusí ale uh, ta balená voda mi přijde zbytečná. Je to spousta plastu, který je zbytečný, pokud máš doma dobrou vodu. Uh, něco jiného, jako je kojenecká voda, která musí splňovat ještě přísnější normy, uh, ta jako asi má význam pro ty děti. A potom, co se týká minerálek, tak uh, to je zase úplně to je něco jiného a myslím si, že minerálka by se nemusela pít každý den, jo? protože hmm. přece jenom jako, oni jsou i dost slaný, lidi to v dobrý víře pijou ve velkém množství, nahrazují si tím pitný režim, ale tolik soli zase i z toho z té minerálky a z toho pitného režimu člověk nepotřebuje. Já neříkám, že když nevím, um, jsem po nějaké sportovní aktivitě nebo mě třeba bolí hlava, takhle, tak si koupím třeba magnézi nebo vincentku a jako taky sídám, ale většinu dne piju vodu z kohoutku. Myslím si, že to je úplně v pohodě. Má smysl si tu vodu z kolku filtrovat? To je takový, taky trend. Tedy o to, jestli to jako marketing, že lidi chtějí prodat zase nějaký nový produkty, jsou ty filtry na vodu, anebo jestli to reálně má nějaký význam? Uh, jak kdy? Pokud chceš tu vodu do kávovaru nebo do čajové konvice a máš doma tvrdou vodu a ta konvice se ti zanáší, anebo do, tak, je to, tak je z toho samozřejmě tak je to lepší si ji odfiltrovat, ale na pití ne, protože uh, ty si vlastně odfiltrováváš třeba vápník které jako my, my chceme, a odfiltrováváš si další minerální látky, který my chceme v té vodě mít. A pít jako takhle mine, na minerály chudou vodu, je zbytečný a vlastně nemá to, nemá to význam. A já jsem v minulý práci tak jsem dávala dohromady přístroje, jsou přístroje za X milionů, kterými se měří třeba právě ta voda. A jezdila jsem do těch vodáren. A ty lidi tam opravdu jako sedí a opravdu tu vodu kontrolují a fakt tam jsou a dělají to. Že to není jenom jako, že si všichni myslíme, mm. že ta voda je bezpečná, ale ty lidi tam fakt chodí každý den do práce a ty rozbory tam dělají. Takže uh, a jezdila jsem po celé republice do těch vodáren, takže opravdu vím, že tam ty lidi pracují. No a co takový ty mýty, fámy, až možná konspirace? Že v koutkový vodě je antikoncepce a já nevím, co všechno, že, že to hubí lidstvo a tak. To jsou věci, na které se teď třeba v rámci nových norm chtějí víc zaměřovat, jak jsi říkala, nebo, nebo to je vložně úplně jako čistý hoax? Uh, takhle, jako by některé léčiva už se měří teďko, tam už prostě je obrovské množství léčiv, které se v té vodě zkoumají teď a některé se tam budou přidávat já si myslím, že to jako není takový problém, jak to vypadá a jak se to, jak se to dneska řeší. A myslím si, že se to trochu zveličuje. Ale to samozřejmě neznamená, nebo jako nechci říct, že, to, že tam jako žádný le, rezidua léčiv, hmm. už jakýchkoliv, prostě nejsou. A ať už je to třeba ibuprofen nebo něco, to, to jako nechci říct, že to tam není, protože přece jenom, uh, to bych to říkala tady od stolu, ale vím, že se, že se tam jako spoustu léčiv kontroluje, že ta voda, myslím si, že zrovna u nás, třeba oproti jiným státům Evropské unie, uh, třeba jižním státům, tak že opravdu je na vy, hodně vysoké úrovni a že opravdu máme kvalitní vodu. Myslím, že si jako často tady stěžujeme na věci, které jsou zbytečné, že jako opravdu my jsme jako Češi takový kverulanti na ty věci. Přišli se ty potraviny hodně, že jo, dvojí kvalita. Hmm. Je to pravda, no, já jsem byla i v Bruselu v Evropském parlamentu s Alvinem Korčákem, Jmenuji, že jste ho tady ne. taky měli. A, a tam se právě řešila i ta dvojí kvalita. Bohužel ono se to mělo řešit v roce, kdy byl covid. Takže díky covidu se, nebo spíš ne díky, kvůli covidu se vlastně všechny tyhle ty věci trochu odložily. Ale ono se dělalo na to velký průzkum, je to asi tři roky nebo dva roky zpátky. A zjistilo se, že dvojí kvalita potravin není problém, Čech, nebo východu, nebo jakože tady východní Evropy, ale je to problém celé Evropy. A oni, oni vlastně předpokládali i v tom Evropském parlamentu, že se ty, ta, ty horší potraviny třeba, nebo ta dvojí kvalita, že se vyskytuje jenom u nás a že některé ty státy jsou teda jako na tom hůř. Ale pak se zjistilo, že uh, různé výrobky jsou problém v různých státech. Že vlastně v Belgii existuje dvojí kvalita potravin, že uh, ve Francii existuje dvojí kvalita v Itálii. Ale jsou to třeba jiné výrobky a vždycky to je tak, že tomu výrobci, když se vyplatí udělat linku, která bude vyrábět výrobky s tím odlišným složením na jiný trh, tak to udělá, protože se mu to finančně třeba vyplatí. A kdyby zjistil, že se mu to finančně vyplatí, že to třeba, protože ty máš v Evropské unii nějaké normy a když některé ty země, tak my, my musíme splňovat ty minimální, ale třeba některé ty země můžou mít ty normy postavený veš a. A tam, tam se mu to třeba nevyplatí. A když by takhle těch zemí bylo víc, tak se mu to nevyplatí. No bohužel k nám se některé výrobky takhle vyplatí. A cílem, co jsem pochopila, tak není jakoby to, aby Nutella byla na složení stejná tady a v Německu, ale aby tady měla jiný obal. Jakože když už, že vlastně oni nechtějí docílit toho, aby ty výrobky měly stejný složení, ale aby měly odlišný obal. aby jsi prostě neměl hmm. Nutelu, která vypadá tady stejně, jak v Německu, když nemá stejný složení. Takže nám to reálně nepomůže, akorát teď budeme mít případně jiný obaly. Jakože nám to dají najevo, že tohle ale je jiná nutela, vy si nemáte na co stěžovat. Takhle vlastně to bude. Jakože vlastně by to tak mělo být, že buď ten výrobek má být stejný, a nebo musí, být, nebo musí mít odlišný obal. Takže pak už je na tom výrobci, jestli se mu vyplatí dělat podle mě ten obal jiný pro ty země, kam chce dovážet třeba to horší složení nebo to jiný složení, nebo jestli to sjednotí a bude dovážet všude to stejný. Jo, a já si jako myslím, že kdybychom tady kupovali hlavně ty primární suroviny, ze kterých si budeme vařit a připravovat si to jídlo třeba sami, takže by to bylo mnohem jednodušší a vlastně bychom neměli nebo nemuseli bychom se tolik potkávat s tou dvojí kvalitou potravin. Protože když si koupíš, nevím, rajčata a rajčata v plechovce a sír a, a, nevím, a, uvaří si z toho doma, tak, jsem, tak pak jako je to jiný, než když půjdeš a budeš si chtít koupit hotovou třeba vomáčku a budeš se divit, že vlastně tady je jiná než, než jinde. Nevím, no. Jako je to problém a ten problém opravdu existuje, ale jak se bude řešit, kdo ví, no. Vidíme. To ještě, jak jsi říkala s tou vodou, tak my jsme měli možnost, že jo, v, v Americe, v, ve státě v Kalifornii, v Los Angeles konkrétně, kdy jsme tak jako pili z kohoutku a pak jsme, pak nám došlo, že vlastně ta voda nemusí být třeba pitná, mm. že na to nejsou Američané zvyklí, tak jsme se dozvěděli z nějakých článků, a ty zase jako nemáme to podložený, jo, že ta voda konkrétně v Los Angeles je kvůli těm trubkám jako karcinogení. A, a vlastně jsme si jako řekli, no tak asi už tady nebudeme pít a začali jsme tam kupovat balenou vodu. No, to samozřejmě nevím, hmm. ale. Jako může, může být ta voda nepitná kvůli tomu, že tam mají špatné trubky, nevím, třeba co se tam uvolňuje z toho potrubí, to, to nevím. Ale ono jako není to tak dávno, co člověk přijel i tady v Evropě, že jo, někam k moři a bylo tam napsáno, že voda není pitná. My jsme byli, myslím, deset let zpátky, tak v Řecku to bylo a že, voda by se tam, že by, voda by se tam bylo v hotelu, že se nemá pít, že si máme koupit svoji vodu. No a já jsem koukala minulý rok, že právě Evropská unie ps, jako psala, že by chtěla zvýšit kvalitu vody, jakoby, nebo sjednotit kvalitu vody všude, aby se Evropani nemuseli bát jet na dovolenou a pít tam vodu z kohoutku. Když pojedeš prostě do Itálie, abys neměl strach prostě si tam přesně načepovat vodu a věděl si, že tam ta voda bude v pohodě a bude bezpečná, nebo tisní špatně. A je to i kvůli tomu, že to, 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 to Uh, ta spotřeba plastů v Evropě nebo celkově po světě je obrovská a vlastně Evropská unie se snaží i tímhle s tím snížit tu spotřebu plastu, aby lidi nemuseli na tý dovolený si kupovat ty šochtle těch vod. Jestli to v tom hotelu ale nebylo kvůli tomu, aby ti donutili si koupit tu vodu, co mají v tom minibaru, a ne aby tam pila z, kohout? A nebo abych jim ji nečerpala, že? <laughs> <laughs> no, tak uh, myslím, že jsme probrali to hlavní. Necháme si ještě něco do našeho bonusu, který máme pro ty nejvěrnější fanoušky. Strašně moc bychom ti chtěli poděkovat za to, že jsi na nás našla čas, že jsi tak otevřeně odpovídala na naše zvídavé dotazy, které jsme tady měli, protože jich bylo dost. Vám děkujeme, že nás sledujete, že nás podporujete, že nás odebíráte, je vás tady už přes 100 tisíc a taky, že se na nás díváte, že nás posloucháte. Díky moc ještě jednou. Já moc děkuji za pozvání, bylo to super. Děkujeme a my pokračujeme ještě chvilinku na našem Patreonu. Tak jo. Ahoj. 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 Jsou nějaké z umělých chemických éček vytvořené lidmi zdraví prospěšné či reálně neškodné? Třeba tím betajnem, tím červeným, tak se barví i růžová čokoláda. Zajímalo by mě, jak je to s tím veganstvím ze jejího pohledu, co se týče nějaké dlouhodobosti, třeba 30-40 let. Paradoxně některí vegani potom můžou mít zvýšený cholesterol, i když vlastně nejí žádný produkty. Teď bylo hodně in flexitarianství, že se jí vlastně mm, takovýto jako divoce odlovený zvířata, ne takový ty, který byly jako v chovech, uhum. ale divoce odlovený zvířata a podobně. Ne všechno, co je bio, tak je samozřejmě zdravý, že? protože můžeš mít biosádlo a můžeš mít bioslaninu, ale to neznamená, že to sádlo je věc, kterou bys měl jíst každý den a tu slaninu ve velkém množství. Nepřijde mi, že bych byla vyloženě nějak jako extrémně tlustá, ale já jsem se tak cítila a když občas někdo utrousil nějakou poznámku, tak já jako melancholický člověk, který jako je hodně vnímavý a hodně přemýšlivý a vlastně až moc přemýšlím, tak já jsem si to vlastně do té paměti jako zažila.